Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Výuku v rakouských školách likviduje islám. Stěžuje si učitelka z Vídně Suzanne Wiesingerová, která působí posledních 25 let ve vídeňské čtvrti Favoriten, kde momentálně žije nejvíce přistěhovalců. Na druhém stupni základní školy, kde učí, převažují muslimští studenti. Většina z nich prý vyznává radikální směr islámu. A od toho se odvíjí běžný život na této škole. Islámské zákazy a příkazy, strach, vyhrožování, ale také mlčení nadřízených, kteří se zoufalou situaci pokoušejí už jen ututlat. Úroveň mnohých základních a středních škol v Rakousku se kvůli tomu snížila tak, že je horší než svého času ve zvláštních školách. V případě atentátů a útoků v Evropě muslimští studenti v Rakousku oslavují pachatele jako hrdiny, oběti pro ně nehrají žádnou roli. Suzanne Wiesingerová o tom letos vydala knihu s názvem Kulturní boj ve školní třídě, jak islám mění školy. Výuka je prakticky nemožná, píše Wiesingerová. Důvodem je podle ní chabá znalost němčiny v kombinaci s islámským filtrem. Studenti odmítají vše, co se neslučuje s radikálním pojetím islámu. Všechny pasáže, které jsou z pohledu mých muslimských studentů haram, to znamená zakázané, se nesmějí číst, píše. Vše, co víme a máme vědět, stojí v Koránu, opakují prý ve škole studenti to, co slyší mešitě. Problémy podle ní zažívají i mladé učitelky, které odmítají muslimští žáci akceptovat. Aby zcela nestratili alespoň to minimum autority, tvrdí, že jsou vdané. Zradikalizování mladých muslimů se projevuje také v běžném každodenním životě. Mladíci terorizují své spolužačky, když dívky přijdou oblečené podle jejich názoru příliš vyzývavě, někdy může být problém i obyčejná sukně a tričko. Začaly se tomu přizpůsobovat i nemuslimské studentky, píše Wiesingerová ve své knize. Vzdají se, protože jsme se vzdali jako společnost, dodává. Současně upozorňuje na skutečnost, že islám je tak radikální, že muslimové mají mezi sebou vzájemně velmi nepřátelské vztahy. Turci vůči Kurdům, Čečenci vůči Afgáncům. Rakouští učitelé jsou prý opuštěni, nikdo z nadřízených prý nechce o současné situaci raději nic vědět. Mnoho učitelů neodvažuje se o situaci otevřeně mluvit a kritizovat integraci migrantů. Obávají se, že budou označeni za islamofoby a netolerantní lidi. V 9milionovém Rakousku se hlásí k islámu 3/4 milionu lidí, což je 8% obyvatelstva. A za SPD říkám jasně a na rovinu, tohle tady u nás nechceme. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte, aby se tyto informace dozvěděli lidé a tyto informace nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste našli můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.